Matěj, já začnu reprezentací, protože ta je u tebe teď něčím úplně novým. Dva turnaje, dva góly, tak jak se ti tam líbilo? Moc. Já jsem vlastně úplně nečekal, že pojedu na ten první turnaj a byl jsem v nějakým širším výběru, tak jako tak nějak trošku jsem doufal, že by si mě mohli vybrat pan Pešána. A když si mě vybral, tak to bylo super, jako super pocit, že prostě na jednou z těch nižších reprezentací, kde jsem vlastně tím jsem prošel, tak teďka už jsem v té dospělý a jako jsem se podíval, jak strašně rychle to uteklo, tak jsem měl super pocit. No a jak ten turnaj v Rusku, tak i ten turnaj teďka ve Švédsku jsem si strašně užila. A ten gól, nebo ty góly, to bylo něco navíc a jsem moc rád, že mi to tam spadlo, ale bylo to super. No. Jaká je ta zkušenost dostat se do reprezentace? Co ti to dává? Dává mi to strašně moc, jako strašně mi to posunuje dopředu. Jo, vidím tam ty kluky vlastně z celé Evropy, kluky z Ruska, z Finska, ze Švédska, jak prostě pracují, jak na ledě, tak i mimo let a snažím se jako si z toho něco vzít a samozřejmě pak prostě vidím, jak jsou šikovný na puku a nezbavuju se toho, tak třeba to si snažím jako vzít, protože mi to loni moc nešlo, tak dávat to do té hry, aby to bylo prostě lepší. No. To mě právě zajímá. Pomáhá ti to, když pak přijedeš z toho turnaje a jsi najednou proti extraligovému týmu, který hraje úplně jinak než třeba Finové nebo Švédové. Cítíš tam, že vlastně ti to i posunulo v té herní dovednosti? Jo, moc. Vždycky vlastně já jak minule, tak i teďka, když jsem vlastně přijel z nároďáku, tak jsem jako cítil, že si víc věřím na puku. Jo. Jsem se cítil i rychlejší a všechno, takže určitě jako mi to tady v tom směru hodně pomáhá. Jak moc chybělo k tomu, abys nebyl hokejista, ale tenista? Jo, tak to nevím, ale jako v jednu chvíli to bylo hodně, hodně blízko k tomu, že bych zůstal u tenisu a nebyl hokejista, protože mě, já jsem si nějak v páté třídě mě ten hokej prostě moc nebavil a víc, prostě radši jsem chodil na tenis a pak se tam něco zlomilo a já jsem rád, že jsem zůstal u toho hokeje. Pamatuješ si, co se zlomilo, nebo co rozhodlo? Já jsem nějak prohrál nějaký důležitý zápas docela a vedl jsem jako asi 6-0, 4-0 a prohrál jsem ještě, takže myslím si, že to se zlomilo, pak jsem se i zranil, tak jsem nemohl jít vlastně na ten turnaj ten samej v létě, takže myslím si, že to rozhodlo a to mě vlastně přimělo k tomu, abych zůstal u toho hokeje. Možná i tvůj táta měl radost, že jsi se rozhodnul pro hokej. A tak to úplně nevím, protože já si myslím, že ty rodiče ty chtějí vlastně, aby to dítě něco dělalo to, co je baví a samozřejmě asi byl radši, že jsem zůstal u toho hokeje, ale jsem si, že i kdybych zůstal u toho tenisu, takže by byl rád. Já to zmiňuji, protože tvůj otec je bývalý rozhodčí, velmi významný. Dává ti nějaký rady, co nemáš dělat, aby si nebyl vylučován? Spíš mi říká, ať neřvu na rozhodčí. Nebo já jsem vlastně jednou v mládeži, jsem se tak trošku ohnal po rozhodčím a teďka byl zrovna na zápase a viděl to, takže mi doma trošku vynadal a od té doby prostě si nic nedovolím říct, ale spousty těch rozhodčí teďka v extralize já znám jako skrz něj, takže bych si to ani nedovolil a vždycky jen pozdravím a oni pozdraví mě, takže tak. No. Ono se to i projevuje na těch číslech, protože jsem koukal, že máš snad jenom 4 trestné minuty za tuhletu sezónu. No, tak já... Jsi opatrný. Jako jo, opatrný, já říkám, radši si to prostě dobruslim, než abych udělal nějaký zbytečný faul, protože ty přesilovky má víceméně každý tým dobrý a nikdy nevíte, kdy z toho můžu dát gól, takže prostě nechci oslabit ten tým. No. A jak bys hodnotil tuhle sezónu v Dynamu? Jak na houpačce, no, docela, jako měli jsme hororový start a myslím si, že hodně fanoušků, jako se říkalo, že i když se změnil majitel, tak všechno to, že to půjde nahoru a naopak, jako šlo to, byli jsme, myslím si, že i poslední z začátku a nebylo to vůbec dobrý, ale potom, když se vlastně změnili ty trenéři, nechci říkat, že to bylo jenom tím, ale když se změnili, tak jsme dostali takový nový náboj a impuls a bylo to všechno hnedka lepší a víc jsme si prostě věřili, víc jsme útočili a začali jsme dávat góly, pak prostě se podařila i ta šňůra těch vítězství a to nás nakoplo. A čím vším jste si v té kabině prošli, kromě teda změny trenéra? Tak hodně, měli jsme spoustu jako meetingů, jak po jednom nebo taky po více lidech a i jako celý tým a bylo to prostě nepříjemný období a vlastně tam ještě se ani nehrál hokej, takže jsme byli na měsíce to pozastavilo a my jsme vlastně byli ve spodních patrech tabulky a na mě jsme se prostě připravovali, jak to bylo takový těžký, ale
ale jsem rád, že jsme to zvládli a že jsme tam, kde jsme teďka. A jak to žije v kabině teď, když se blíží playoff? Tak je to lepší. Já si myslím, že všichni se těší na to playoff a že už vlastně chceme, aby to tady bylo. Teďka se víceméně je už po závěrech těch přestupů a víceméně se sehráváme a prostě snažíme se, jak se říká, být ready na to playoff a aby jsme udělali co nejlepší výsledek. Jsi údajně velký fanda Formule 1, je to tak? Jo, jo. Máš nějaký oblíbený tým, jezdce? Jo, tak mám rád Sebastiana Vettela. Ještě já se pamatuju vlastně, když, nebo jsem se začal dívat, když měl tu éru v tom Red Bullu, takže to se mi líbilo prostě, jak on jezdil a jak byl dravej a když přišel do Ferrari, tak jsem doufal, že se mu bude dařit víc, že to bude lepší, ale moc se mu nedařilo, ale i tak, jako mu pořád fandím a doufám, že teďka, jak je v tom novém týmu, v tom Aston Martin, tak že to bude lepší. No. A řídíš podobně? Ne, to ne. Já opatrněji. Pak jsem někde viděl zajímavou věc, že vaříš. A asi rád a dobře. Jo, baví mě to. Tak vlastně, když jsem odešel do Ameriky, tak jsem se tam musel o sebe nějak postarat a předtím vlastně jako mě to bavilo, i když jsem byl tady a mamka mě naučila nějaký ty začátky a pak hodně jako si třeba podívám na internety, na recepty a tak a pak si to zkusím uvařit, tak to mě hodně baví a říkám, v té Americe jsem se o sebe musel postarat, tak jsem se v tom jako víceméně zdokonalil a troufnu si říct, že teď bych jako uvařil asi úplně všechno. No. Co je taková delikatesa? Třeba hovězí Wellington mám rád. No, tady, wow. To mě baví. A taky bych čekal, že uvaříš přítelkyni nebo že přítelkyně uvaří tobě, tak... Tak střídáme. Střídáte se. No, když ona u nás, tak vaříme, a když jsme já tam, tak vaří ona, takže se střídáme. Před 2 lety tě draftoval Edmonton, už se ti ozval? Jo, tak vlastně já jsem tam jel hnedka po tom draftu na ten development camp pro ty mladý, tak to bylo super, to jsem si užil a byla to další super zkušenost a vlastně minulou sezónu jsme hodně mluvili, troufnu si říct jako jednou týdně, že jsme prostě byli v kontaktu tam s těma lidma z té organizace a letos je to teda trošku horší s důvodem vlastně té situace, jaká je, tak tam měli i spoustu starostí, ale i přes agenta jako se to hodně řeší a jsem i docela rád, že to řeší oni a že to nemusím řešit já tady ty věci, ale jo, jako jsme v kontaktu, dá se říct, no. Jaký je tedy výhled časový, co se týká NHL? Spíš jako takhle v sezóně to moc neřeším. Já se snažím hrát, jak nejlíp umím a já si troufnu říct, že mě tam určitě sledují a sledují, jak hraju nebo jak se mi daří a uvidíme po sezóně, jestli se ozvou nebo jestli se neozvou, tak mám smlouvu tady, takže jsem rád tady. No. Právě v lednu si podepsal na 3 roky s Dynamem. Stihneš za tu dobu, než by si eventuálně odešel do NHL, titul v Dynamu? Tak já doufám, jako věřím v to, že se nám to podaří a uvidíme jako prostě těch 12 týmů, který postoupí do toho playoff, tak každý z nich může vyhrát a fakt to záleží na té formě a já říkám, doufám, když budu mluvit o tady tom roce, tak fakt doufám, že se nám to povede letos a kdyby ne, tak věřím, že prostě příští rok budeme mít podobný tým, doufám, že ještě lepší a že se nám to povede příští rok. Ať se daří, díky za rozhovor. Děkuju moc.